Sledujete CNN Prima News, máme pro vás polední zprávy. Hezký den, tady jsou hlavní témata. Česko chce 26. května otevřít co nejvíc hraničních přechodů. Ministři jednají se sousedy o konkrétních podmínkách. Školy tápou, návrat žáků do lavic jde jen obtížně skloubit s hygienickými pravidly. A američtí výzkumníci testují vakcínu proti COVID-19. Přineseme svědectví dobrovolníka, na kterém se testuje. Česko chce otevřít od 26. května drtivou většinu hraničních přechodů.